Strana 35, cvičení 4C, přečteme si zadání, vypočítejte délky všech stran trojuhelníku a trojuhelník narýsujte, co známe. Trojuhelník EFG, obvod rovná se 16 cm, délka strany EF rovná se 7 cm a délka strany FG rovná se 5 cm. Musíme dopočítat celou stranu, takže náčrtek, náčrtek trojuhelníku E. F, G, známe obvod, obvod rovná se 16 cm, známe délku strany EF 7 cm, FG 5 cm, no a tady, abych to mohl narýsovat, tak musím dopočítat tuhle tu stranu. Jak to udělám? Vím, že obvod je součet všech strán, čili obvod rovná se délka strany EF plus délka strany FG a ještě plus délka strany GE. Tu neznám. Tu musím dopočítat. Takže do toho dosadím, co znám. Obvod 16 cm. Jedna strana 7 cm druhá strana 5 cm a ta třetí strana, kterou neznám. Tak si to tady trochu posčítám. 16 cm rovná se, tohle to je 12 cm plus ta neznámá strana. Já si to můžu trošku představit. Když rozvinu ten obvod do jedné úsečky, Takhle, tak je to 16 cm a ta se skládá ze 7 cm strany, 5 cm strany, to jsme teďka vypočítali, že je to 12, a té strany, kterou neznáme. Takže já, když budu chtět vypočítat délku strany, tak můžu od těch 16 odečít z ty dvě strany, které znám. 16 cm minus 12 cm. Takže délka strany GE rovná se 4 cm. Tak jaké je nyní zadání? Délka strany EF Rovná se 7 cm, délka strany FG rovná se 5 cm a vypočítaná délka strany GE rovná se 4 cm. No a vy se pustíte do rýsování. Sami se pustíte do rýsování, protože na této straně 35 jsme již trojuhelní, kdy byly zadané. Tři strany rýsovali ve cvičení 2a, anebo postup byl ukázaný na straně 34. Já vám ukážu řešení. Tak výpočet, ano, ty 4 cm, no a takhle nějak by ten trojuhelník měl vypadat. Dejte se do práce, no a pokud si to opravdu nepamatujete, podívejte se na ta přidešlá videa.